Brněnské Vánoce s Rádiem Krokodýl. Nevím, jaký máte program na víkend, milí krokodýlové, ale pokud chcete přispět na dobrou věc, u toho se také spotkat s krokodýlem, tak bych tady pro vás něco měl. Nadační fond Emil, který pomáhá handicapovaným dětem a mladým lidem sportovat, vás srdečně zve ke svému vánočnímu stánku na Zelný trh. Mají tam stánek Emila, ano, a můžete si tam dát horký punč a také pomoci dobré věci. I Rádio Krokodýl bude na místě. Punč vám přímo z ručky do ručky předá zítra kolega Jirka Wiener. Ano, zítra od 18. hodiny bude hodina punčování s krokodýlem na Zelném trhu. Kdybyste stánek Emila hledali, tak ten je dole hned napravo. Tak užijte si Vánoce a k tomu ještě přispějte na dobrou věc i s krokodýlem. Brněnské Vánoce s Rádiem Krokodýl.